Čau, jsem Dudo 555 a jsem tady s kámošem. Čau. Jdeme? Jo, má derby, neumím anglicky, tak jdem. To bude říct, jo. Co? Počkej. Počkej, bacha. Jsi blbej. No, ty jsi mi si hrál diamantový. Já, ubíráš mi brnko. No tak do mě to, Nejde, nebouchej. máš diamantový. Jsem první kolo. Au! Máš za to. Trochu se to seká. Mně ne, a já už tam skoro jsem. Takže jak vidíte, teď jsem nad ním. Hele, postele. Čekej. Ty vadu, já spadnu. Druhý kolo. Já už jsem tam byl. Oulagy. Ne! Asi jsem se měl nejdřív vyspat, no co? Budem si dávat tím se. On je dole. Já už byl, mně stačilo jednou skočit a to. Já byl úplně nahoře. A Ondro, budem dávat tím meset, jo. Ale když to ne... Jo. To je jasný, jo. Ty vado, mě to vždycky skočí A i to dvakrát. když ti to nepůjde. No ale ne, to ne, radši to budeš líč. No jo. Já jsem se To nerozeběh. skočí dvakrát, ty vado. Ne, fakt jo. Mě určitě zatěžuje brně, mě určitě to bude kvůli tomu. Tak ne, no. Já tě chtěl to strčit. Aby ti to šlo líp. Oh, no, ty. Ty jsi tam byl, ne? Ne, já byl na stromě. Aha. Čekal. Čujde. No teď bude radši skákat, jo. No, tak. Jo a nemám tady texture pack, protože to není na tuhle verzi. Teď do mě fakt nebouchej, jo. Jo, no to byl rekord, tady si byl nejdál. Ne, já jsem byl tam nahoře, No já tu skoro úplně tam. nahoře, já tam Já skákal, ne. mně stačilo pár stupňů a to, já pak mi dám tak ty něco. Mně to neběží hodně. Jo, dobrý. Jo, koukej, teď nás spadnu. Jo, dal jsem to. Tam máš postele. A se radši vyspím. Na to peču teď. Já tě natočím zatím. Já tě nevidím, já tady nejde vidět. No, protože já jsem pod tebou, víš? Já vidím kousek. Tak to zrychlej. Ty Jo. vado, já jsem dvakrát. Si vejde, nemá tady někdo luk? Já jsem byl v tobě. Jsem viděl tvoji plešatou hlavu. Nedělej! Já tě, ne, fakt teďka. Já jdu první. Teď. Proč to neuděláš takhle? Já vím, já jsem takhle skákal. Ty vodu! Já to skočil trochu moc. Ne, já musím od začátku. Čau. Teď kdybych natáčel, Já tam budu hnedka. Ty taky úplně spadnul. Ne, jsem na stromě. Ale musíš být znova. Ne, protože já tady přeskáču takhle na stromech. No jo, a to je jedno. Já už jsem tady. A tak, a nebudu muset chodit tam tudy. Super. Jo, já to dám na poprvé. Teď znovu spadneš. Znovu tě budu natáčet, no. Aha, teda přetáčet. Takže mi to jde dobře. A teď dělej, já jdu napřed tam. Já už jsem tady u těch postelí. Ty jo, teď jsem mám spadnout. No, já se nerozeběh. Ty jsi úplně nahoře, že jo? No. Já tam budu natáčet. Ještě kdyby. Já vážně tvrdím. Blamo. Jo. Tohle je to nejlehčí a my to nedáme. No to je druhý, ne, to je první to. První.
tohle mi jde teďka. Těším se na to nad lávou. Je! Já půjdu, ty půjdeš ke dveřím, já pro čudlík. Jaké to? Jaký dveře? Ty lávy, ty čudlíku. To skočí dvakrát. Mně to neskočilo vůbec. No, ty můžeš jet prostě. Ty vado. Pak tohle přetočíme, protože to bude na dlouho. Dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow. Tahle mapa bude v popisu videa s texture packem, Ne, ale tahle ta mapa... mě nefunguje, protože žebříky mají být jako pro vás. Akorát Ne, mě to ne, nefunguje. tahle ta mapa bude nejdelší. Na tuhle verzi to nejde. Bude trochu dlouhá, proto ji někdy přetočíme. Ne, přetočím, ale bude. Tak zrychlíme. Proč vždycky u konce? Čau. Ty vado, já jsem... A teď zvládni. Nedovoluji si, neho. Jsi pitomej. Teď můžeš ještě postrovně tam, prosím. No, tě. teď slítný. Já teď blbý. Teď na to, budeme radši skákat. Nech to, nech Já to. jsem chtěl. Nech to. Já nemůžu chodit. Já jsem čekal, že Hej, to natočíme, nepůjde lehce, hej, akorát to natočíme, nejde. Mě to jde po boku. Ach jo. Mě to jde po boku. Dobrý. Já nechci to brnění, nevím si ho. Tak jo, vyměníme si ho. Já nechci žádný, mě jen zatěžuje. Protože vždycky, když si sundám brnění, tak spadnu hnedka u toho prvního. Mám diamantový. To já to spálím. To si nebo ne. hodím sem. To se bude hodit, když spadnu do lávy. Ale já ho nechci. Ještě diamantový, já nechci žádný tohle. Já nechci žádný, protože mě Teď zatěžuje. diamantovým. Jo. No, tebe. Jo. Ty se zatěžuješ. Jsem u Challenge 2. Tak mě teleportne. Nic se potni. Smůla. Protože teď uvidím dostaneš. Ty jo. Ale jako seká se to míň, než jsem myslel. Já Než jsem myslel, že si myslel, co jsem myslel. A já padám víc, než jsem si Jo. myslel. Slípni! Ne, já jsem nedozaběh! A to si děláš srandu už! Nedělám. Tak. Jo. Taková smůla. Jo. Jak to vyskočil? Jsi normální! Jsi normální! Já mám ty jmenka, na mě si nedávám. No tak ale víš, já za chvíli zemřu. No, počkej. Juhu! Mě nefunguje shift. Jump. Yeah. Do the jump. Jo, tak tady se vážně zdržíme, už se těším, až to zapálím. Co to teď nevysundám. Já zapálím tohleto dřevový. Víš, že všechno je zmenšit dřevový. Ne, třeba to poslední kolo, to je z vlny. Ne, Jo, No jo. jo, tam je ta černá vlna. ale no jo, tak to všechno podpálíme prostě. Jo. Jestli tam něco nebude... Ale nebudem to používat TNTčka, protože mě by se to hrozně zasekalo. Jo, já jsem chtěl ty TNTčka. Ale mě by se to hrozně sekalo. Jo! Já to skoro přeskočil. Jdu natáčet. Jsem tady u postelí, tady. Dělej. Myslel, že jsem dole. Tě znovu přetočím. Jo, seš dole. Ne. Ale úplně. Nechceš padnout? Ne, díky. Ne! No. Já tě padnu. Jseš podlej. Čau. Nech mě. Ne, jsi blbej. A já ježiš, víš, já jsem se ještě nevyspání. Jsi Na normální. tohle kolo jsem si... Dej si ty myše
6 No tak ne. to dej ty, já to nevím. No jo, já už to mám načetli. Jo, já jdu tam, kde je čudlík, takže to je asi... Tam jdu já, Já tam. jdu tady tudy. Já jdu tudy. No taky jo, no. Yeah! No, jsem si říkal, že tady je ještě jedna cesta. To nedopadne dobře. Podle mých instinktů bych to měl dát na poprví. Blbý instinkty. Taky tam byl něco na cenu. Něco anglicky nevím. Viděl jsem video, takže oni skákali takhle. Pak skákali takhle. No. Ondro, Já to skoro nedal. dívej. No, já vím, co Tady tam je. musím přeskočit hlavu. Tahle! Dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow. Já vím, že jsi měl v plánu mě zabít. Ne, neměla jsem tě chtěla strčit. A teď mě nestrkej, fakt. A sorry. Já to dám na poprvé možná. No, jo. Ty musíš totiž skočit takhle, víš? Tak jako ty, viď. No To a já radši ne. jsem to dal. Náhody se dějou. Protože já už jsem blízko těch dveří. Já už jsem u nich. Ještě Cože? No. Vždyť to je tak lehký skákat. Tak čekej. Já jdu takhle. Já taky dám Takhle hop, ani jsem se nezastavil. No, dejme se. Dělej. Já chci tou hlavou proskakovat. No, to jsem skočil a to je lehký. Tak dejme se. Teď se můžu vyspat. Tak dej ty meset. Jo. Dejme. Je to... A já nechci taky spadnout do toho jako všichni. Já jdu první, protože já tam dal čudlík. No jo. Taká zmaši čulík, že jo? No já. Jo, ty se tam dal. Au. Bacha, melezeš do očí. Já nejsem Steve. Já nejsem, to je já tohle. švejde. Na tohle kolo jsem se nejvíc těšil. Já tě nevidím přes tebe. Ach jo, já si sednu, ať všichni vidí. No, já tě chtěl to. Takže ty Či ty spadneš. jsi nahoře. No, aha. Na to jsem se Já tě budu natáčet a když to dáme dřív, no tak já to přetočím a budu se na to vykoukat. že mě to nedojde. Jo, jde ti to dobře. Tě potom zrychlím, to je dobrý. Já jsem skoro u konce. Jo, dobrý. Žebříky jsou nejhorší. Jo, jsem u konce. Tohle to je Teď si to dám. Ne! Koukej, já byl úplně nahoře. Já to nedal. Já jsem hlava příšerná na žebříky, ty jsou nejtěžší prostě. Ty jsou nejlepší kaktusy. No ty jsou nejtěžší. Kaktusy. Kaktusy jsou Ty- druhý. ty Ne, pro mě- tak Ty vado. Hej, kaktusy. Ne. Jo, já to dal. Kaktusy pro mě byly prostě nejlepší a ty jsou nejtěžší. Žebříky jsou No, kdybych natáčel, tak... Kaktusy teď- jsou, Teď si kaktusy jsou nejtěžší. zrychlí na... Já se zrychlím potom. Ale fakt už. Nemám spadnout. Ne. Tak ne, já jdu do dalšího kola. Ne, tak čekej. Dejme si, já se chci aspoň vyspat. No tak to dej ty, protože já teďka šplhám, takže máš dost času na to, abys to dal. Co jsi dělal, blbče? Máme spadnout. Je. No takže jo, ty diamantové bloky jsou tak pluský. Ne, Jinak to je cože? Ale fakt už. Jinak to ty žebříky Já jsou byl úplně u konce, akorát já jsem tak stupidně ty spadnul, žebříky jsou úplně nejlehčí. Takže já už tam skoro jsem. že padáš. No, ty diamantové bloky jsou tak... Dělej, jdi někam. Tak čekej. Cože? Já se nedostanu ani tam, já to jsem. Počkej, já to zkusím. Jo, já to dal.
Ticho To je to radši, poslední. Vánoce budou za dlouho. Já. Jo, jsem tady. No a já jsem úplně dole. Ty jsi spal? Ne. Já se, Ještě se já nevyspal. se jenom vyspím, No, ale kdybych já spadnul. jsem se taky chtěl vyspat a ty jsi mi ani nedal No tím jo. meset. No, tak si to mohl dát, protože já jsem les právě. Ne. To zrychlím potom. Dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow, dum da di doo, dum dum di doo di dow. Konečně. No, teď tím meset. Hotovo. To je moje. Koule. No, já už jsem si ji zaprděl. Tohle bude lehký. Pro tebe jo. Ty blbče! Jseš normální! Jseš Jo. normální! No jsem. Ne, jseš normální. No, protože letíš, víš. A já mám diamantový brnko, takže No a mně to je jedno, že máš diamantový brnko, ty mě taky schazuješ, ty vado. Neschazuj mě, ale neschazuj mě. protože já mám diamantový brnko. Sorry, já ti chtěl pomoct. Musím rychle uplavat. Jo. Aha, počkej, tamhle nejde plavat. Nejde, no, musíš se... Ne. Dobrou. Jo, já to dal. No tak počkej na mě. Já tě to podržím. Tam toho je lepší být. Je, u mě nemáš skina, hezký book. Ne, hej, já to podržím tobě, já si to chci zaskákat. Wow, já taky nemám skina. Oh no. Já si to chci... Co to je? Já nemám skina. Já taky ne. Já si to chci zaskákat. Jo, já už mám. Fakt. Aha. No jo, a já nemám. Hej, já to podržím tobě, protože já si to chci zaskákat. No a ty neskočíš ani sem, natož tam. No, tak... Jdi. Jdi. Já chci jít tam to. Jdi. Ale ne, já chci jít sám. Ne, ale já chci jít taky sám, tak mi na tom nestůj. Jsi blbej. A stejně bych to dal bez toho. Já nevidím, že to je tak rychle. Že to je za to. Já nemám skino. Já neviděl, že to je tak rychle. Nemáš mě. Jej. Jsi blbej. Já se to sekal. Jo, svádím to. Na. A já se jdu koukat. Třeba když tak zrychlím. Ahoj diváci, mě vidíte mě se skinem, ale já skina nemám. Ahoj, čau, vidím vás, ahoj, čau. To musím dát. To jenom na mě. Jsem tady, halo, vidíte mě? Čau, lidi. Co je další? Jak dlouho tady čekáš? Na chvilku. Jdeme na další kolo, což je tohle. No to nedáš. Já potřebuju to diabrnění. Tak tohle bude na dlouho, tohle budeme přetáčet. Ne, já umřu, ne. Nesmím umřít. Je to mým posláním přežít. Tak dělej! Ne, Ach jo. prosím. Já nesmím to cítit. Neděbněš, máš ještě hodně srdíček. A co to jako drží? Proč furt nemám skina? To je hezký rád. Já u sebe nemám, ale to když se budem tam nebo má. Tak to tam zkusím přeskakat, až budu mít plný počet si. Ne, musím přežít. Proč furt se spálím, ty. Na tohle video jsem, na tuhle parkour mapu jsem koukal na YouTube a je fakt hustá, proto jsem si ji chtěl zkusit. A trvalo jim hodně dlouho, než to dali, tak si to furt přetáčeli. A já si to taky budu přetáčet. Může se to hodit. To nedám. A pak u konce skoč. Skoč. Víš? Wow, mně se to úplně láglo. Vždyť jo, mě... Já jsem na štěstí držel shift. Já jdu radši tudy. Ne, já ne. Ty vado,
já bych to dal. Ne. Já potřebuju diabrnko. No, proč jsem s ním nemíral, proč jsem ho zahazoval? A proč já jsem si nevzal to plán? Proti ohni. No a ty, mě to zatěžuje. No zatěžovalo. No tak si to mohl nechat aspoň v Ečku. Hej, ty u mě máš skina. Jo a jo, já taky. U sebe mám skina. Ale já u sebe ne. Jo, ale u mě máš. No a co, ale u sebe ne. Koukejte na můj nádherný skin. No a já mám taky hezký. Jo, teď u mě máš ty, ano. Jo. Ty vado. Teď jsem připletí, že jo? Jo! Ty u mě máš Steve'a. Ne! Paul, já skoro spadnu. Ne, teď s ním nedělej, mě Steve'a zlazuje. Jo. Už to přeběhne. Ne, trochu lagy, no. Nemáš? Ale laguje se mi to míň, než jsem myslel. A u sebe nemám znovu. A já u sebe nemám? Ne. A u tebe ho nemám. To dáš mi trochu lagy, čekej. A teď s těma vodama na chvíli peč na ně. A já se na tebe chci koukat, takže nečekej na mě. Jsem zaspadl. Dobře. Mistr světa Amuta. Oh no. Dělej, srdíčka se mi musí naběhnout. To dám, dobrý. Ale jak to, že to nedám? Oh no. Ach jo. Kolik ještě musím? Tak tohle to už nedám. Tohle fakt zrychlíme, ty vado, protože tohle to to bude taky na dlouho. nedám. Od teďka to zrychlíme, teď. Jak dlouho už natáčíme, ty vado? Asi hodně dlouho, co? Musím přežít. No, nechtěl bych to jako dělat tu cenu. A já už jsem docela dali. Ty vado, pak já si vemu postel a nečítneme si tam postel. Ne. No tak ale jako pak já umřeš Já a už tam když skoro od začátku. No jsi skoro na začátku. No. Ach jo. Ach jo, trochu se to laguje. Ne, musím to dát. Proč mám skina? To mi přináší smůlu. A víš, jakou to přináší smůlu mě? Co? No, že ho nemám, ale... No když jsi u konce. Teď No. si to nedám. No, nedáš, víš, hlavně, že jsi u konce, že jo? No, jestli... Já nedám ani tohle, prosím tě. Tak musíš skoč. Jo. No, ty už jsi u konce, prosím tě. Musíš, dívej. Já ti to budu držet. Sem. Takhle to přeskakuju tam. No já vím kudy. No, tak jo. Já jsem chytřejší. Jo. A kdo je u konce? Ne. Adžiu. Rychle potřebuji zát jablka. Ale nemám. Ne, on to dal. A já si gemnu, tak já se potom. Pak je tady voda, ale v ní je sklo. Tak se vyspí, blbče. Tam tím je se. To je vodní. A to je domino. To nedám. Tím Se zbláznili, ne? A dělej a dokonce. No a teď přežiješ. Počkej, já potřebuji. Ne, ať přežiju. To přežiješ. Aha, oni nejsou monstra, tak to v pohodě, jo. Ale příště si dáme, ať se neubíráme, jo. Protože mě to trochu vadí. Ach, jo. Tím mezera se. Jo, já to dal. Já dám, no, je to... No až já jsem to dal, víš.
Já vím, jako, já jsem tam napsal se, teda tím. Ne, je to dohromady. Time, set, mezera, 16. Neříkám. A já to nepřechčiju, že to odplavu. Tak když si to nebudu dávat. Ale tady je žebřík, tak to dobrý. No bezva. A jak bychom tady hej mohli užít, to by mě zajímalo. Kouk, jak to přečiju. Já vylezu na střechu. Ty podvádíš. To není podvod. Tamhle mají dřevový. Tady mají to. Tady mají vlnu. tak Počkej, to jede trochu, no, tam bude znova dia, jo. To nevím, tak já jdu k tobě. Já si to takhle přejdu, já si to nebudu přechcávat, i když mi to bude hrozně vadit. No jo, žebřík. Pízo. Nepadej. Já bych to dal. Jen aby tady byla láva, co, Kubo? Kubo, jen aby tady byla láva, No to co? určitě to jo. Mý diamantový brunko, tak to mi vůbec nevadí. Hej, jak jsi to dál? Prostě přeplaval. Hej, A já nebudu tady půl hodiny skákat, prosím tě. Ty to nejde tady pomalu ani. kde? No ale blbě. Ty vado. Ale oni chtěli, aby jsme si to takhle udělali. To určitě. Jo, Oni chtěli, takže aby si, že to dávali tady a že to nedali takhle. Buď to, No, oni buď to aby chtěli, jsme nebo to, přeskákali. buď to chtěli, nebo jsou blbí. Bez urážky. Ale to je dobrá mapa. No tak ale tady No, musím po žebříku ty neskáčeš pravidelně, takže pravidelně a nespravedlivě. ne pravidelně. No a co to řekl za blbost? No dívej, kde už jsem. No tak já skáču takhle naspátek, jako kdyby jsem to přeskákal to. Aby se ti něco nestalo. No co, já jdu plně. Sakra, jo. Hej, tobě to trvá. No vidíš. No fakt. Checkpoint. Hele, přesah. No já vím, tam jsou taky v lese, ale tam jináčí stranou. No co, já jdu spravedlivě. Já jsem to dal prostě. Nedal. Dál. No to určitě. Jdeš spravedlivě, jo. Spravedlivě. No tak já taky. Ať mezi námi vládne spravedlnost. To jsem řekl. Yes, bude politik. Já jsem to dal, akorát mě jenom ujela ruka. Jo, jdeme ven. Jo, Sakra. hej. No to nejde. Já jdu blbě. Tady se mi plete. Páni, bude politik. A! Já to dal! Akorát jsem to přeskočil, no co, ale dal jsem to. Já to dal! Jo, já taky. No to vidím. Já jdu dál skákat. Já to dal. Jo, já to dal, akorát jsem to Hej. přeskočil. To určitě, já jsem viděl, jak jsi byl pod vodou. No jo, ne! To by se to řekne. Ale ty jsi byl pod vodou, tak prostě skákej. No nejsem blbej. No jo, aby se ti něco nestalo. Co? Tak jo. Co? Nic? Mám skákat nebo ne? Jo, skákej. No až mi jde. No já jsem taky skákal. Ale nemusel si. Musel To je jenom tvoje blbost. No já to chci aspoň přeskákat. Ale Jako ty, moc dlouhý to znamená. já jsem někdo jiný než ty. Ty seš ty a ne já. Já jsem já, ty seš ty, chápeš? Sakra! To krknutí mě vyrušilo. Chci odvetu. Jo, dal jsem to! No, sláva. Oh, laggy. No, mě to skočilo dvakrát. Mně se to lagilo. A Cože, to- dvakrát? No, já ti pomůžu, ať tam seš rychlejc. Blbče, já jsem čekal, nech to! A já ti pomůžu, ať tam seš pomalej. Cože? Jsi blbej. Já nevím, proč jsem chtěl pryč. Ty jsi tam byl, ale teď se bez... Hele, já mám... Hej, Co? ty jak tam máš kolečko, no tak vevnitř máš fialovou tečku. No. Jo. A jo? Žlutýho je fialová tečka. Čau, Kuba. Sakra. Málem jsem šel na druhou stranu. Teď mi to taky skočí, když jsem chtěl druhou. Ti pomůžu, ať tam seš rychlejc. Hej! Já myslím, že ti to pomůže. Jako předtím. Jako předtím na tebe. Nevidím před tebe, ale nic jinak. Tak dobrý, nic.
Skoro. Ať pomůžu, ať tam seš rychlej. Jo, dělej. Dík. Moc mi teda nepomáháš. Dobrý, stačí. Jo, to je rychlej. Hej, já nechci být zrovna dál, jo. Ty vadu, bacha. Hej, ale tam to bylo fakt bylo těžké. Ještě jednou to nedám a už peču na to, prostě já tam půjdu tím bokem. Neměli to takhle blbě dělat. Se tady využít. Ale to bude nuda, když to nebudeš ty. To bude nuda, když ty nebudeš skákat. Co to by... To ne... To... Tam to nejde skočit. Budu hádat, nedá se to. No tak když tam byla tam ta střicha pitoma. A jestli já to nedám, tak už mě to naštve. A ne, já ještě jdu. Hej, je to pro ne. dva. Takhle jsou dvě ty... Ne, já jdu. Takhle jsou dvě ty čáry. To jde přeskočit, ale ty musíš ještě sem troubíne taky, jo. No to nejde, když tam je to dvojitý asi. No, tak na to skočí. Hej, tady je napsaný. Můžeme ničit sklo. No jo, určitě. A ještě co chceš, co? Ne, můžeme plavat. Jo, plavat. Plavat na sklu. Ne. Ty umíš anglicky sotva červenou a my tady machruješ s tím, víš. Ne? Cože? Náhodou Cože? umím jenom růžovou, ale nic. Jo, a jak se řekne anglicky? Ale nic. Ticho. Brown? Jo, takhle kadíš, Kubo. Ty jsi to přeskákal, ani mě neteleportuje. No, Hej. já jsem ho vyspím. Hej, ty vado. Co? No ty, já nic nevidím. Je taková nádhera. To taká jako, já pak sedím. No jo. Tak, už vidím, to je nádherný rád. Já tě budu natáčet. Kde jdeš přichcat? No co, já pravidelně skáču, já si dám ještě jednou Já jsem skáčku. držel. Jak se mám dostat? Hej. Blbej! Co jsi toho dělal? Jsem. Demente! Jak se tam mám Koukej, dostat? pojď za mnou. Já už vím. To je strejda Takhle creeper, plav. co? To je strejda creeper, co? OK, tady pláv. No, jsi úplně někde jinde. Ne, já jsem tady. No, cože, jak jsi tam dostal? No tady jsem plaval úplně jinak, jak jsi říkal. Hej, No jo. dej noc. Dej noc, Jo. trapáčku. Já mám tu blíž, já už jsem se v ní vyspal. To je dělníka. Já dostanu to, co chci. Ležíš tak pozdě. No ale ležím skoro jako jedinej. Tohle je těžký. To je hračka. No tak proč padáš? Hej! To máš za to. Ty vado. To máš za to, že jsi mi ničil postel. No, ty jsi Teda, začal. že jsi spal v mý posteli. A já zkusím vyskočit sem. Jo, to jde. No. Chceš potnout? Ty šmejde, nenič to! Nenič to! Nenič tady nic. Já už jsem tady, takže máš smůlu. No a Jsi co? tady něco zničil. Ne. Ale fakt zničil. Zničil jsi to? Ne. Tak já se jdu koukat na tebe. To je tak lehký. No buď ticho, tobě se to řekne, když už to máš. Tak se podní. Já se jdu zapnu checkpoint. Kdyby si sem chtěl jít. Tady dole je, myslím. Tady je, no. A když já to otevřel, tak čekej, stůj. Ne, já to pravidelně. Otevřelo se to. Ne, nic se neodevřelo. Aha, tak to je checkpoint, že když spadneš u toho oranžového. To zkusím. Čekej, tady se to má. Jo, spadni, budeš muset skákat. Fuck. Ne.
No, Hej, takže- neskákej napřed. Ne, já jo. jsem koukám. No jasný, ty se jen koukáš. Jestli tady je checkpoint. Já vím, Kubo, že to teda chceš vidím. checkpointem? Ne, nechci ničím. Já už to mám. To bych měl asi nahoru, co? Superman! Nestrkej do mě fakt. Ne, nebudu, nejsem šmejd teďka. Ale já jo. Šmejde, nech to, já jsem daleko! Kubo, já se takhle nikdy daleko nedostanu. Jo, no to je fakt. Nech mě na pokoji, fakt. No jo, ty spadneš a pak tě schodím. víš. Nech mě. Já byl tady. Já tě schodím. Chceš litovat? To máš za to. Ondro, chceš litovat, kde jsem byl, nebo budeš skákat a přeskáčet? Budu litovat. Budeš dělat to mojí, viď? Proč jsem to nedal, teď jsem už byl tam. A já budu skákat a budu toho litovat. Ach jo. A přitom barci. Hm. To je To jsme hlavní čas. To jsme si nedohodli. To je hlavní čas! Hlavní čas je tady. Krásný šmoulý den, viď? Jo, krásný šmoulý den. Pro nás teda krásný není. A pro tebe je. Koukej, já znám přechcáníčko další. Zapálí, já se těším prostě, až to zapálíme. Mm, Budu si to vychutnávat. to zrychlím, jak to budem zapalovat. Tak krásná. Cože, mě nefunguje shift? To já bych ho právě potřeboval, aby mi nefungoval. No. Proč? Si vyměníme shifty, protože to mě to vždycky skočí, teda. Mně se vždycky ten shift použije a já to nepřeskočím. Nech toho! Superman, ty vado. I'm king. Jsem ubohojník. Já prostě nepřeskočím, jak tam je ten žebřík na dnu. Tam neskočím. Když tam je ten žebřík. Já to znova, u toho stejně se spad. Se setkáváte. Aspoň, že jsem daleko. Nech toho! Jsi normální! Jo, jsem. Jsi normální! Ale já jsem se nedostal, někde jsem se nedostal. To máš za to. Ale já A, jsem se a teď nikdy, musím rychle utíct. tam se nikdy nedostanu, Ondro. Tam se nikdy Já se tam dostanu a ukážu ti to. Ach ne. Tady to nikdy nepřeskočím. Takže to dá na poprvé, viď? Jo! Co? Ne, já to nedám za to stejnýho! Hej, ty to máš nějak světlý. Já to stejného znova nedal. No mám, protože já to mám hezký. Ale jsem černej. Ne, Steve znova pitomý. Já chci normálně vypadat, ne jako Steve. Ne. No, tak já byl u cíle, že jo, si Teď řekni. už budu dobrý. Už asi po pátý jsem byl čtvrtý nebo třetí, po Hej, čtvrtý já nebo jsem po se třetí nikdy jsem nedostal, byl. hej. Jsem teď mega daleko. Nějaký. Oh, jo, já jsem skoro v cíli. Ne, nic neníčím. Já to nikdy nedám tady, tady to dám. A tady to nikdy nedám. Hej, já prostě první zapálím to oranžový, ne? Já ne. Já jo. Jo, challenge 10. Hej, Postel, nechoď tam. postel. Nechoď Je tady tam. postel. Jo, hej, a všichni radili, že nemáme chodit tam nahoru. Kam? Tam nahoru. Já tam půjdu. Já tam taky půjdu, mě zajímá, co tam je. Tam je bez konec. Já se tam jdu kouknout. No, ono to vede nikam. Ono to nikam nevede. Ne, nechoď tam, ty tam Ne, já jsem si šel jenom kouknout. A koukej, už bych doskákal tam, už bych tam byl, ale já, že jsem hodnej. Jdu na začátek. A jdu tě natáčet. Přesně jak lidi, jak mi to krásně jde. A už jsi tady, jo. Ach jo. Napiš si pod, kdyby jsem to rozvěděl. Já už to mám. To vidím. No, to vidíš, ne? Nějaký jackpot. Koukej, No, teď si to dám napsat. mám tě padnout. Ne. Už budu dávat rychle. A já tě budu portovat.
Máš obrnout? Ne. Víš, že ti to trvá? Ne, ani ne. Hej, fakt nekecu. To tady přetočím. Hej, teď přetočí teda. Je tam nějaký checkpoint? Ne. Nechceš potnout? Ne. Já si to prostě pečlivě přeskáču. No, teď jo, je tam nějaký checkpoint. Já ti tady udělám checkpoint, chceš No, jo? portni mě. Tak jo. Checkpoint. Blbče! Seš... Já se prostě bukám s tím telefonem. Já za to nemůžu. Já nevím, prostě telefonu zrovna když jsem bouchal. Já ti to musím oplatit. Cože? Nech mě, bej. No jo, tak já tě nechám stejně, než úplně blbě. Ne, nejdu. Víš, že jsi musel takhle. Ach, já už jsme nerozhodl. Ne, nemusíš. Sakra. Já jsem to... Počkej, že to trochu řekám, musím se skvělit. Hej, já už jsem se nedostal. Gauč jsem se nedostal. Že jsi tam gauči nedostal. Cože? No já jsem se nedostal ani na ten začátek. Ty No jo, hej, co je v tom tom? Ona tam je ještě diamantový další. A jo. Hej, to bude. A to jsem nikdy ne. Buď to jsem to neviděl, nebo jsem to úplně zapomněl. A nestrkej do mě, nestrkej do mě. Strčíš do mě a zabiju tě. Ne. Jo, dal jsem to. Aha, Jo, to vím. Teleportuj. Začali, já si to přeskáču. Hej. No tak, já vím, že jsi pečlivý, co já tam přidáš. Bacha, to je moje postel. Mě už jsem si ulevil. Nenič! Já se objevím v hlavě. Hej, jdi se vyspat, hej. Dej mi tu postel, dej sem, další blbě. Nejdu se víc spát. Já jsem, buď rád, mám jsem tak byl. No já jsem mohl vyhodit tebe. Buď rád, že se tě vůbec sportnul. Já jsem to ani nechtěl. Já ti zapnu jackpoint. No ještě, že jsem se... Já ani nevím, kde jsme se naposledy dostali. Jak jsme vylezli z té vody? Jo. Lagy trochu. Blbá láva, ta se mi sekla. Já chci zapnout checkpoint. Jo! Ty vado, ten checkpoint na mě vletěl. No. Ty vado, já jsem Jdi se na blbě... ten prostě. Jo. Pojď, to dáš, kámo. Stačí Jo! plavat. Stačí jenom plavat. Já už jsem tam. A nebo ne. Ne, debile, ne! Ty škreten, zapni mi to, dělej. No a nech to. Ne! Ty blbé. Hej. Teď už to fakt nech, ale... To je tady kouzelná pačka. Co se stane, když ji zapnu? Nevím, já to radši zapnu. Dělej, normálně mi to... Seká se mi to a zapni mi to. Zapni mi to! Co dobře asi je? Nic. Počkej. Já ti ukážu, počkej. Hej! Ne. Já se tady radši přeskákat. Tak jo. No, ty mě sereš. No pak spadneš a to, budeš tě taky oddělat od znova. Takže ono to je zatím, ten checkpoint. Není. Není, ty jsi ho vypínal. Ty vado. Hopla. Já myslím, že zaplej, ty vado. Ty jsi spadnul. A on nevyplej. Jsi blbej. No že jo, že ti říkám, ať to necháš, viď.
Já jsem jen tančil dis. To dáš! No tak. Hej, já ti to taky... Vidíš, jaký to je? No, ty jsi mi to taky dělal. No, ty jsi mi to taky dělal. Já ti to taky nechal. Naštěstí jsem si to nechal. Zkusíš mi to vypít. Čau. Co? Já jsem do tebe ani nestačila. Já jsem myslel, že si budeš mít, že do tebe stačím. Já jsem si to ani nemyslel, ale já jsem spadl. Víš? Co já bych za ten checkpoint dal? Tam máš checkpoint. Já jsem se spadl na druhé straně. Počkej, já jdu první. Ty víš normální? Já čekej. Já tě jdu shodit. Cože, já to spadnu? Já se tě bouchnu. Blbej, zapni to. Blbej. Já už to po druhý si nebudu skákat. Tě schodím. Nebo ne, no. Ty vado. Do mě nebouchej. Ty vado. Dělej bouchej, jo. Nech mě ven. Tak ty mě nech a já nechám no tebe. tak ale já už jsem tam byl, tyjo. Jo, a potom si do mě bouchnul. Jak jsem tě nechal? Protože mě to ujela tam ještě, já jsem to bouch tím perkem nebyl. No jo. Jo. Nenabím. Už mi to taky dělal a pak mi docházel kysu. No, prej, ty jsi to taky dělal a pak mi docházel kysu. Není zář. Ty vado. Troubin. No, troubine, ty jsi taky dole. Ale já jsem dole právem. Já taky. Mám to písemně podepsané. Jo, od rodičů. No a co? Já to mám od vládní inspekce. To ti nevěřím. Generále Ondro. Tady životní inspekce. Tady životní inspekce. Ne. Já vím, to je tohle. To je zlatý důl. Ty vado. Jo, já to dál. Ber těch bod co nejvíc. Ber těch bod tolik, kolik můžeš. Ne, víš, že jdeš hnedka ze začátku. Mám hezký batičky, co? A to je i v druhý berně, ale. Počkej, nech to. Botičky. Tak ty jsou moje, tvoje budou tam, ta bedna, Ale moje bude tady ta. oni tam jedny chybějí. No já jsem měl na sobě. No. Dělej už se No a máš tam boty, jak jsou, víš, tak mi doufám, že na sebe špít. Jo, mám. Víš, že oni to dělali blbě, ono se musíš jenom rozeběhnout. Já jsem tady. No, já jsem neskákal, ale já jsem se jenom rozeběhnul. Co děláš? Ty si spadnul znova. Jsem tady. To je lehký. Ono musíš jenom být rozeběhlej, ale neskákat. A hlavně to pode mnou nedávej pryč, já už jsem u konce. Já už to vyhraju. Dobrý, já už to tady budu objevovat. Chceš portnout, já už jsem nahoře. Nechci portnout. Final challenge. To je to poslední. Jo. Ještě co? No. Ještě vstáhnem nějakou. No, potní mě. Jo, ale... Vstáhnem jako nějakou. To dáme potom. Vyspí se. Ty bado, tady... Já tady nic nevidím. Hej, kde je začátek? Jo, vidím tady nějaký bobky. No ty vidíš a já nic. Ty vado. Ne, fakt. Já Tohle nám odpuste. Oba. tak nám... to dej taky. To nemůžu. To nejde, ty si to musíš dát.
Tohle nám odpušte, ale tohle fakt musíte uznat, že tohle nejde. Kdo by to dal takhle, že jo, nic nevidím. Jo, to tady musíme jako posvítit, to jinak nejde. To uznejte. To jinak nejde. Blbče! Has to, debile! Jsi normální. Hele, my jsme na to, my jsme v blátě. Víš, že my jsme to ještě ani nedali, prosím tě. A ty už to zapaluješ. Hele, a co s touhle vlnou? Tady něco chybí. No tak když to zapaluješ, no tak kolečkem si to. Že mně to nejde, já tam dám místo tady. Jsi blbej. Vždyť to vůbec není poznat. Tak čekej. Hej, to byla nádherná. Si mě nevšimli ty. Jo, diskostio. No a já jdu jumpovat. A jdu dolů. Stačí čipka nahoru a to 0. Au! Asi jsem tam mohl zůstat, ale nic. Ach jo. Ty jsi byl nahoře, že jo? No. No, ty si tam dolítneš, ale to je. Mi to vypadalo, jak kdybych tam skákal. Cože? Nic! Ty vada, já tu vlnu zničím a půjdu tam. Počkej, kudy mám jít jako Tady teď. jsou ty bodky. Aha. Tady to je fakt divný. A jak jsme to měli dát, jako... Asi jsme sem ty torčky měli dát. Protože... vůbec není vidět. Já to mám na extra svět. Bych dal aspoň na každou tutu, bych tam dal ten redstone torch. Ty vado, já to mám na extra světlý. Ale ním teď tam nic nevidím. Jasný. No. Extra jasný. Takový. Aha! Jasný, no. Ty vado, já tam... Nej. A už tady jsem. Já se chci Ty jsi portnout. zničil torčku. Portni mě, dělej. No, teď ty spadneš. No, portni mě, než tam skočíš. I'm winner. Ale jako počkej, oni to tady asi nějak zničili. Si. To teď zapracujeme. Eadort. A jdem podpalovat, haha. Já se nežu včít, no jako zapalovač, ale jinak nic, jo. Teď já si ho dočítám. A když tak, to to křesla. Já jdu podpálit to černý. A já ne. Oh, to je hustý. Ne, počkej, to už jsme tady. Ať to je líp vidět. Ty tady jsou houby. Já jdu na dřevěný. Ty tady jsou houby. A protože je to oranžový, co? Já jdu podpálit to žlutý a oranžový. Máš tam hnědý ještě? Počkej, ty jsi švenku. No, já jsem se tam dostal, že se to podpálil. To je musí tam neletět. Jo, nakonec všechno podpálíme. Počkej. Já jdu na to diamantový. Ten tečkama ne. Ale jo. Co se stalo? Aha, mně se to hezky laglo. Já tam nemám žádnou díru ani nic a ty si to prolez zdí. Já jdu prostě dávat takhle řadu. Ten tečka. Já jdu na dřevo. Já jdu na dřevo. Dělej to, spojte se, dělej. Jak tady mizej a objevují se ty monstra, ne? Hej, já udělám ohnistroj. Hezky domalovaná mapa, akorát já to nemám vůbec vidět odbouchlý. Jo, už jo. Ty vado, ta oranžová je pěkně zničený. Já to nevidím vůbec, já tady mám míst... tak to je hezky.
Kolik tam dalších teček, trošku, že jo? No. No, já nevím, jak se to mohlo zapalit. Hej, teď Já nevím, si jak to tak budeme mohlo... přijít a budeme mezi tím skákat. Ty vado, tady je láva. Ty jsi blbej. Ty Já normální. nevím, jak se tady, hej, já nevím, jak se tady vzala. Ty máš v ruce kyblík Trochu lávy? lagy. Nemám. Trochu Hej, lagy. tady jsou hnědý bobky. Já jdu taky podpálit to hnědý. Já na to teď jdu... No, podpálil se to. Hele, kyblík lávy. Jo, mám kyblík lávy. Jsem tam dal já. Trochu lagy, no nic, to by bylo... Já jsem tam všichni prešli plejtem. Není, tak to by bylo pro tohle video všechno. Ne, počkej. Ne, to ještě, nezapaluj to. Kubo, ne, fakt ne, mě se to laguje. Tak promiň. No víš, já se skoro ani nehnu. No, fakt víc, ty vado. Ne? No to byla ironie. Ty vado. Nezapaluj to. Zapalíš to a já zapalím tebe. Tohle by bylo pro tenhle díl všechno. Doufám, že jste si to užili. Tak mapa bude určitě v popisku videa s texturupekem. I s tou A písničkou. počkej, jak se bude jmenovat další video? Já nevím. No nic, Natočíme tak ještě dneska. teď ne. Protože já chci No dělat nic, ještě to je černou pro dnešek všechno, takže čau čau.